Ahoj, tohle je druhá část návodu, jak udělat medvěda. Pokud jste v předchozím videu udělali dvě nožičky, spojili jste je, udělali dvě řady krátkých sloupků, tak teď vyplňte ty nohy dutým vláknem. Ještě přidáme. Tak, když to budete mít hotový, tak od této řady už začneme přidávat a tvarovat to bříško. Budeme dělat teď tělo medvěda v této části. A budeme potřebovat rozšířit boky a rozšířit bříško. Pořád si tam nechte ten označovač. Tady budeme vidět teda, že bude bříško, jak je označovač. Tak a tady si hned rozšíříme to bříško, takže udělejte dva krátké sloupky do jednoho místa. Potom už budete dělat jeden krátký sloupek do každého očka až k boku. Tam budeme zase rozšiřovat. Tak teď tady na tom místě udělejte dva krátké sloupky do jednoho místa. Tady rozšíříme bok. A zase teďko jeden krátký sloupek do každého očka až k druhému boku.
Tak a jsme na druhé straně, u druhého boku, tak zase udělejte do jednoho místa dva krátké sloupky. Tím rozšíříme takhle tomu méďovi boky. A pak zase jeden krátký sloupek do každého očka až k označovači. Tak, v téhle řadě budeme zase rozšiřovat. Teďko v tom místě, kde bříško, rozšíříte třikrát. Takže uděláte jednou, dva krátké sloupky do jednoho místa, pak uděláte do následujícího očka jeden krátký sloupek a do následujícího očka zase dva krátké sloupky, pak zase jeden, a do následujícího očka dva krátké sloupky. Abyste neměli to rozšíření hned vedle sebe, prostě to budete rozšiřovat očko. No a teď už zase jeden krátký sloupek do každého očka. Tak a jsme zase u boku a na boku rozšíříme dvakrát, takže píchneme dva krátké sloupky do stejného místa a hned vedle sebe. Takže jedno rozšíření, to znamená dva krátké sloupky do jednoho místa a hned do následujícího očka uděláme zase dva krátké sloupky do jednoho místa. Pak už pokračujeme zase jedným krátkým sloupkem do každého očka až k druhému boku. Tak blížíme se k druhému boku a tam uděláme to samé, co na té druhé straně. Takže do následujících dvou oček teďko uděláme dva krátké sloupky. A potom uděláme jeden krátký sloupek do každého očka až k označovači.
Tak tuto řadu, následující řadu nebudeme rozšiřovat, takže uděláte jenom jeden krátký sloupek do následujících všech oček až na konec řady. Teď zase rozšiřovat budeme. Tady uděláme dva krátké sloupky do následujících třech oček. Takže rozšiřujeme teď bříško. Tak, rozšířili jsme třikrát a teď už pojedeme zase jeden krátký sloupek do každého následujícího očka až k boku. Bok budeme taky rozšiřovat, nebo oba boky budeme rozšiřovat. Tak, blížíme se k tomu boku. A na boku, na každém boku uděláme dva krátké sloupky do jednoho místa. Takže tady rozšíříme teďko pouze jenom jednou. A pak zase budeme pokračovat jeden krátký sloupek do každého očka až k dalšímu boku. Tak jsme na další straně toho boku medvídka a tady rozšíříme také teda dva krátké sloupky do jednoho místa. Potom pokračujeme jeden krátký sloupek do každého očka až k označovači. Tak, jsme na konci řady a v té následující řadě zase nebudeme rozšiřovat, takže uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec řady. Tak, teď tuhle řadu zase nebudeme zdvojovat, takže uděláme jeden krátký sloupek do každého následujícího očka až na konec.
Tak pokračujte a uvidíme se na konci řady. Tak a teď od označovače budeme zdvojovat každý čtvrtý očko. Takže uděláte 2 krátké sloupky do jednoho místa, do následujících 3 uděláte 1 krátký sloupek a zase 2 krátké sloupky do stejného místa. Takže tady uděláme 2 krátké sloupky a teď zase 3 nebo 3x 1 krátký sloupek. Tak tady zdvojíme zase. Zase 1. Do následujícího zase 1, do následujícího očka zase 1 a do toho 4. očka uděláme 2. Takže každý 4. očko zdvojíte. Tak takhle celou řadu, každé 4. očko zdvojíte, to znamená uděláte 2 krátké sloupky do jednoho místa. Uvidíme se na konci řady. Tak jsme na konci řady. Tak teď budeme dělat 6 řad. Bez přidávání, bez rozšiřování. Takže jenom 1 krátký sloupek do každého očka. A takhle uděláme 6 řad. Takže až budete mít 6 řad hotových, tak se uvidíme. Tak, já mám 6 řad bez přidávání hotových. A teď už budeme zase snižovat. Budeme zužovat to tělíčko. Tady na bříšku, na bocích i v zádech. Takže zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady. Takto. A do následujícího očka 1 krátký sloupek, zase 1 krátký sloupek do dalšího očka a takhle pojedete až k boku, kde zase musíme zúžit to tělíčko. Tak jsme na boku a teď zase zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady. Potom zase 1 krátký sloupek do každého očka až k zádům.
Potom uděláte to samé i na druhém boku. A uvidíme se. Tak jsme na konci řady, kdy jsme snížili na bocích zádech i na příšku. A zase budeme snižovat. Teď budeme snižovat každé sedmé očko. Takže 2, 3, 4, 5, 6. A sedmé zase zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady. Potom zase do následujících 6 oček uděláme 1 krátký sloupek. A do sedmého, nebo v sedmém zase zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady. Takhle budete snižovat každých 7 oček až na konec řady. Takže opakujte tohleto snižování, každé sedmé očko zháčkujete 2 krátké sloupky dohromady a uvidíme se na konci řady. Tak, teď v téhle řadě budeme snižovat každé 6. očko. Takže zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady a uděláme do následujících 5 oček 1 krátký sloupek. Tak 5. a 6. zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady. Tím snížíme počet oček a tedy zúžíme i to bříško, nebo to tělíčko. Tak pokračujte, každý 6. očko snižujte a uvidíme se na konci řady. Tak teď budeme opakovat to stejný. Takže zháčkujeme 2 krátké sloupky dohromady a do následujících 5 oček uděláme 1 krátký sloupek. Tak to je úplně to samé, co v předchozí řadě. Takže teď snižujeme po 6 očkách už 2. řadu.
Tak háčkujte takhle až na konec řady. Tak, pořád budeme snižovat, takže teďko zase zháčkujte dva krátké sloupky a do následujících čtyřech oček udělejte jeden krátký sloupek a pak zase zháčkujete dva krátké sloupky. To znamená, že teď v této řadě budeme zháčkovat každé páté očko. Budeme zháčkovat dva krátké sloupky dohromady. Teď už přichází na řadu duté vlákno. Raději si to vyplníme, dokud tam máme nějaký otvor, ať se nám to dobře plní. Takže teď bude potřeba hodně dutého vlákna. Ono se to nezdá, ale opravdu je ho potřeba dost. Protože děláme velkýho méďu. To nebude žádný mrňous do ruky. Bude velký, určitě udělá radost. Pro koho to děláte? Pro nějaké své dítě nebo pro někoho jako dárek, udělá to určitě velkou radost. A možná i kdyby se nepovedl. Ne možná, ale určitě. I když se nepovede, každé dítě z něj bude mít radost. Já věřím, že se vám to povede. Tak plňte, pořád plňte. Ono se to někdy zdá být už jako dostatečně naplněný, ale je fakt potřeba hodně toho dutého vlákna. To duté vlákno není drahé, prodává se ve velkých pytlích, uděláte z toho plno zvířátek, plno medvídků. Tak hezky si to tam porovnejte, vytvarujte i to bříško, hezky doplňte i ty nohy, boky. Musíte si s tím trošku pohrát. Tak já budu doplňovat potom ještě na konci, takže jako úplně doplně jich to nemusíte doplňovat. Ještě budem háčkovat. Já vám toho méďu ještě takhle ukážu, nebo to tělo medvídka, zatím máme jenom tělo medvídka a nohy. Tak má vyboulené hezky bříško. Tak a teď budeme snižovat až do konce. Teďko uděláme zase dva krátké sloupky dohromady a do následujících třech oček uděláme jeden krátký sloupek a poté zase budeme zháčkovat dva krátké sloupky dohromady. To znamená, každé čtvrté očko zháčkujete dva krátké sloupky dohromady. Takže dva krátké sloupky dohromady. Jeden krátký sloupek do dalšího očka, druhý krátký sloupek do dalšího očka, třetí krátký sloupek a ve čtvrtém zase zháčkujeme dva krátké sloupky dohromady. Tak to pokračujte až na konec řady.
Tak a to samé zopakujete i v té následující řadě, to znamená, taky budete zháčkovat každé čtvrté očko. Budete zháčkovat dva krátké sloupky dohromady. Je dobrý to utahovat trošku víc. Ať tam pak nemáte škvíry a neleze vám to do té vlákno ven z toho medvídka. Ale tak jako to byste viděli, to byste poznali. Zase abyste to neutahovali úplně moc, ať to tam není nějaký krabatý ošklivý. Tak, teď ještě doplníme duté vlákno, co je potřeba, kde je potřeba. To je na vás. Já určitě potřebuji hodně nahoře. Dodám i do bříška, do nohou. Asi všude. Tak, klidně to tam takhle nacpěte, pak si to dovytvarujete prstama. Tak. Já myslím, že dobrý. A jdem ještě na poslední řadu. Tak zase zaháčkujte dva krátké sloupky dohromady. Tak já jsem začala jedným krátkým sloupkem. Druhým krátkým sloupkem. A teď zaháčkujte dva krátké sloupky dohromady. Zase jeden krátký sloupek. Druhý krátký sloupek. A teď zase zaháčkujete dva krátké sloupky dohromady. To znamená, že v této řadě budeme zháčkovat každý třetí očko. Takže zháčkujte dva krátké sloupky dohromady každé třetí očko. Mezitím uděláte jeden krátký sloupek do následujících dvou oček. Tak a blížíme se ke konci. Máme pomalu hotovo. V další části, kterou připravuji už, bude, jak se háčkuje hlava toho médi.
Tak, teď si udělám ještě poslední řadu, to znamená, že zháčkujeme každé druhé očko. Takže o očko budeme zháčkovat dva krátké sloupky dohromady. Teď si uděláme jeden krátký sloupek do následujícího očka a další očko zase dva krátké sloupky dohromady. Tak, jak jsem řekla, ve třetí části si ukážeme, jak se háčkuje hlava medvídka a pak bude ještě čtvrtá část, tam si ukážeme, jak se háčkují paže, ouška a vlastně si ukážeme, jak vyšít ty tlapičky. Tak tady na konci uděláme pevné oko samozřejmě. Ustřihneme přízy. Tak já doufám, že návod se vám líbil, že vám nějak pomůže. Já moc děkuju, že mě sledujete. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak klikněte na tlačítko odebírat. Jedině tak nezmeškáte další videa. A u dalšího videa ahoj!